Ahoj lidi, moje jméno je Kulmen, já vás vítám u dalšího videa, kde se společně snažíme pomáhat bezdomovcům, teda konkrétně hlavně zatím Petrovi a ode dneška doufám, že už taky Lubošovi, uvidíme, jak se k tomu dneska teda vyjádří. Každopádně, teďka vás vítám z mého oblíbeného pohledu, zjistil jsem, že prostě tahle jízda autem a když já do toho mluvím a můžu se soustředit na to mluvení, je úplně bomba, takže to budu dělat asi častěji. Každopádně, teďka jedu pro Petra. Vůbec jsem s tím nepočítal, že dneska bych pro něj měl jet, ale je právě bude čtvrt na tři, bude půl třetí a on do půl třetí dělá. Jedu pro něj ze dvou důvodů. Za prvý ten nejhlavnější, protože má stále vypnutý telefon a neumí prostě nebo neví s tím pinem, neví kde ho má. Já jsem mu říkal, že na té plastové kartičce od SIM karty. Ale prostě no to je jedno, takže mu potřebuji zapnout ten telefon, aby byl na příjmu. A druhý, že teďka se tady v Boleslavi teda brutálně rozpršelo, takže myslím si, že to uvítá, že nebude muset jít pěšky, protože by byl asi prohcený jako prase. Navíc to rychle namezá, je opravdu ledovatka. A potom další důvod, proč se s ním chci sejít, je ten, že se mi ozval jeden fanoušek, nebudu jmenovat, on teda chtěl být ve videu, ale na poslední chvilku si to rozmyslel, což vůbec nevadí, každý jeho věc. Co to tady je? Aha, nehoda. Nehodička. Paní to tady nedobrzdila. Já bych vám to natočil, ale řídím. Takže, no jo, rumste do Superba. No jo, pohodička. Akorát jsem chytil červenou. Každopádně, sorry, za tohle nebylo plánovaný. A chci se, protože ten fanoušek nabídnu Petrovi nějaký oblečení starý a chce mu nějakým způsobem vyjádřit podporu, prostě sejít se s ním, takže chtěl jsem to mít natočený, ale nakonec to teda nebude na videu, ale to vůbec nevadí, ty věci vám pak ukážu. A v závěru videa se chci spojit s Lubošem, jak jsem vám říkal v minulém videu, tak se s ním chci spojit a v podstatě s ním taky začít nějakou spolupráci, pokud bude mít zájem, i když u něj mám prostě podezření na ten alkohol, no. Cítil jsem to z něj minulé. Uvidíme, jak se k tomu vyjádří. Tak jo, já se vám ozvu u Benetu, až dojedu k Benetu, tak vám to tam zkusím trošku natočit, vevnitř určitě ne, protože nechci mít nějaký problémy, ale nějak to okolí jenom tak, kde Petr dělá a tak. Takže zatím. Tak jo lidičky, naštěstí přestalo pršet, tamhle vedle mě za mnou stojí Petr. Petře, můžeš pozdravit? Zdravím. Tak jo lidi, já vám jenom tady jenom tak z části, protože dovnitř nepůjdu, tak tamhle vzadu, když se podíváte, tak tamhle ta B1, tak tam v podstatě Petr pracuje. Dovnitř prostě nemůžu, nebudu tam chodit, je to soukromý pozemek a to. Každopádně já jdu tady za Petrem. A Petře, dneska tě čeká, ozval se mě jeden fanoušek, už jsem o tom mluvil, v předchozí části, ozval se mě fanoušek, že by ti chtěl předat nějaký věci, nějaký oblečení a hlavně ti jakoby vyjádřit podporu a toho. Bohužel to nebude teda na videu, on si to na poslední chvíli rozmyslel. Nemusí to být na videu, stačí finanční podpora. Jasně, finanční podpora to asi nebude, ale nějaký oblečení. Mám vážnou tvář, jsem veselý, je čtvrtek, je to krásný, už se blíží pátek. A jsi po práci hlavně. A jsem po práci, takže paráda. A mám odvoz. Máš odvoz, nemusíš pěšky? Mám odvoz, nemusím pěšky. Ono pěšky chodit do Čertic každý den sem a tam taky není nic příjemného, protože technické služby ráno nestíhají, že jo? A teď když máte chodit v tom čerstvě napadaném sněhu, tak to není nic příjemného. A ta cesta jenom sem trvá pomalu 3/4 hodiny, že jo? Jasný, tak jo, tak tady nasedneme do našeho fára a jdem. Tak lidičky, ještě jenom taková rychlá vstupka. Ne, nic jsme nepili, jenom Petr si tady dává cigárku po práci. Stojíme teďka u Kauflandu, protože Oliver mě dal pro Petra 200 na kredit, tak mu teďka jdu dobít telefon. A zjistili jsme, proč mu nefungoval teda telefon. On ho sice má zapnutý, ale bohužel se mu nějak hejbla SIM karta nebo to, takže zapnutý telefon sice je, ale dovolat se mu nejde. Dovolat se mi nejde, no, prostě karty jsem nikdy nehrál. Nebavilo mě to, protože to je hazard a furt mi ty SIM karty připomínají karty normální jako hru takovou. Jasný, takže jdem dobít kredit a dobijem kredit a ukážem se a už budu dostupný. Pak se přesunem dál. Sedíme už v autě, Petrovi jsem teda dobil kredit za 200, co mu dal syn. A už jsme se setkali i s tím fanouškem, který je teda shodou okolností synem mý kolegyně z práce. A který mu Petrovi teda věnoval tady dvě tašky s oblečením.
jsou tam nějaký tepláky, jsou tam nějaký trička, ponožky, mikina, takže to je úplně bomba. Petře, ty to určitě užiješ, už se o to nemusíš bát. No, a mě to vonka musko, mám skříň volnou na věci a vím, že se mi tam nic nestratí, zamykám si to všechno. Pokoj si zamykám, takže je to paráda. Když máte ten pocit, že vám to nikdo neukradne, tak je to daleko lepší a příjemnější, než být někde pak na trní a čekat, až se vám zase něco ztratí. Jasně. A právě od těch lidiček jakoby z té Boleslavy, co mě dali ty věci, tak tam toho bylo strašně moc, ale bylo to takový spíš mismas, byla tam třeba spousta ženského oblečení, málo ponožek třeba, asi jenom paty, kalhoty a tak, takže tyhle věci se pořád stále hodí. Dobrý Petře, já tě pomaličku asi odvezu domů, nebo ještě vlastně stavíme se u Káti, tam si vezmeš to holení, který jsi tam teda u ní zapomněl nebo nechal. A pak tě asi hodím domů a já doufám, že se mi už dneska podaří skontaktovat toho Luboše. Zkoušel jsem mu teda volat, dneska se mi nedaří mu dovolat, takže uvidíme. A když tak já se ještě vozu nějak s rozloučením a tak. Jo? Takže zatím asi pro dnešek. Finito. A děkuju za věci. My se nacházíme před Káti barákem a jdeme ji autenticky překvapit s kamerou, o čemž neví. Nadal. Ne, jdi do prdele. Můžeš pozdravit lidi do videa? To si děláš prdel, ahoj. Na. Jo, dík. Nebudu mluvit. Ne, musíš mluvit. No, máš to tady, je to tam všechno. Chtěli byste to vidět? Ne, ukážu. Lucky. Nadal. Jo, je, byla reálně. Co jste to tam dělali spolu? No. Co jste to tam dělali spolu? Nic. Tete zase vtipkuje. Já Káťu hrozně rád vidím. Jsem hrozně šťastný, že ji po takový době vidím vůbec. Myslím, že ji nevidím. Tak, já si to dám zatím do auta. Tak Káťo, co nám povíš? Jak se máš? Na pěti, protože bolí zub. Nebo zub, díra. A nebuď tak sprostá. Pardon, píp. Zub nebo díra? Díra. Jo, takhle. Tak to díra není, po to, zub. To není, ale zubní. Jo, to je dobře. To je zubní díra. Jo, to je zubní. To, jo. Lokinko, nazdar, jak se máš? No, pusinku. No. Dostal jsem pusinku. Víč, no. Taky potřebuje dvě, jak se to... Tak krásný bafánek. Krásný bafánek. Víč. Krásný bafánek. Tak jo lidičky, já se tady s váma loučím, pokud se video líbilo, protože Lubošovi jsem se zkoušel dovolat. To je jako celý, jo. Tak ještě chceš nám něco povědět? Ne, dobrý, v pohodě. A ty, Petře, chceš nám něco povědět ještě? Já se s tím užívat, tam budu a zvu se a... budu mít důvod, že se dobře a slušně chovám. Já se taky slušně chovám. No, o tom všichni pochybujeme. Přestaň. Tak, Lubošovi se mě bohužel nepodařilo dovolat, nevím proč. Vždycky mě to hnedka vzvednul, ale teďka jsem mu volal asi 4x a prostě to nebere, nevím proč, nevím kde je, nevím co s ním je. Budu to zkoušet a pak s ním nějak prostě natočím to video, no. Takže, lidičky, děkuju za shlédnutí, pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když dáte palec nahoru. Určitě si dejte odběr, abyste nepřišli o další videa a pokud mi chcete opravdu pomoct, tak tohle video sdílejte. Zatím se mějte. Ahoj. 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 Čau, čau. Takže já už jsem se přesunul samozřejmě domů. Petra jsem vyhodil na ubytovnu. A konečně se mě podařilo dovolat Lubošovi, což je ten bezdomovec, kterýho jste mohli vidět v předchozích videích. A bohužel, nebo nevím jestli bohužel, já mu to samozřejmě přeju, ale oznámil mě teda, že už ode mě, takhle doslova cituji, že už ode mě nepotřebuje a nechce žádnou pomoc, jelikož prej údajně má práci, takže jakoby pracuje, ale nevím, říkal to takovým zajímavým tónem. Každopádně, když jsem se ho zeptal, co udělal s těmi mými věcmi, s tou mojí bundou, kalhotama a tak, protože nic z toho, co jsem mu já dal, tak jsem na něm neviděl, tak mi v podstatě nebyl schopný normálně odpovědět, a ba dokonce ještě tu bundu zapíral.
Každopádně všichni jste to viděli, že u toho Teska ode mě skutečně bundu dostal a nevím, vůbec teď nevím, kde je a to. To je jedno. Luboši, nevím, přeju ti, ať máš práci, doufám, že se ti bude dařit a to, ale nevím, je to takový divný. A to je fuk. Každopádně lidičky, já bych vás chtěl poprosit, určitě všechny, tady dle, dole, teďka vidíte odkaz na můj fanpage a tady dle někde, v těchto místech uvidíme, je odkaz na můj Instagram, budu moc rád, když mě tam hodíte sledování a tak dále, protože tam uvidíte fotečky v podstatě moje, budou tam přibývat čím dál tím víc. A na fanpage si určitě dejte like, abyste nepřišli o, nevím, linky na nejnovější videa. Budu pořádat zase soutěže. Chtěl bych se zase vrátit ke streamování. Napadl mě dokonce i stream s Petrem. Myslím si, že by to mohlo být docela pro vás zajímavý, že byste se live naživo mohli Petra ptát na různé zajímavé otázky a tak dále. Prostě co by vás zajímalo. Možná, že by si Petr mohl jít něco zahrát, nějakou hru. Vůbec nevím, jestli něco v životě hrál na počítači nebo tak. Každopádně tohle bude pro tohle video všechno. Doufám, že se vám líbilo. A už jsem to říkal. Sdílejte, lajkujte, odebírejte. Mějte se a zatím ahoj.